Ty vole, kolik je tady lidí? Já mám každým mitra landing. Teď mám já, veď. Boing! Joink. Jdeme po tebou. Škoda, no. I'm coming, kapsy. No já zbraní je bez mě. Nahy. Vortex skin na hit. Nevím kde, dobrý, chladný, nikde nade mnou. Ty fuck? Já jsem stál od nějakého suba, teď gifte. What the fuck? Ten se týpek nám dal všem suba, no, chápeš? Skrepej. Aha! Oh my god. Tak, on to tady, no. Já nemám mec. Bo, neumím. Dává shake, kam a bude zvedat. No, ten je cringe, ten je hard cringe. Já si myslím, že tam nikdo není na ty mojí straně už, když tam fightíš. On tam prostě stál na těch schodech a čekal. Krepy giftnul jednoho suba. What the fuck? Tam mám jeho revolver. Ale jdu in! Nic. Perso, vole. Vyvehni nás, ty kundo. Pojď vyvehni. Tom prefire revolver. Oni box jsou tady. Oni jsou tady. Co to žijí, ty vole? Co? Mám je, držíme za stěnou, pomoc. Do in. Dám piky. Big X. Ty píčo, my jsme madmeni. Ježi, my jsme nejlepší. Já vůbec nejde. Kap se prostě vyžírá ty píčo tejpka, co stojí na místě. No, za 200. Kdyby se ho radši shakenul, vole. No však proč všechno, když Fenix s ním fajtí? Raši, to tady. Ty kundo! Halo, to co je, more? Ty mají toho posledního? Ok, dobrý, já odpalu. Ale... Já to sam odpám prostě. Já jsem jednoho noknul, no ale... Jako nemusíte na mě čekat, no. 28. Tam si ještě tak 30 sekund a už pomůžu. Ježiš, proč pušuje z takový strany? Já uhořím. 150. Full box, get the fuck out! Jdeme ti! Vydrž boosta, jo? Já si dávám medkit. V pohodě, že jenom jeden. Ok, já si musím dát medkit, já nemám žádný šedý navíc. Dorazil z toho svého? Co z knockl? Asi ne. Aha, takže o dva. Ono asi resnu. Tady. Píčo! U tom metalu schořeném někde. Ne, u mě. Jo, oba dva. Jeden jde. Jde. Ooooo, klip! Čej, to ta? Nemáš. Jo. A, to jsou měli. Další osoba! Oh 20, 50. Další 50. Kámo, jak jsem je nehitnul ani jednou. Další 72. Peně, mám ty kolečka. Jo. No hoď. Máš nějaké šeldy na split? Můžu dělat jedno míně, mám dvě. Hej, on je tady, ten je pozadu jak svině, kam? On je tady sám. Jo, oni dostali 2, 7. 35? Oh fuck, já je zapálím všechno. Okay, bacha, zezadu, buste, zezadu. Co zezadu? Aha. Tady ti před náma hoří, no. Jedem ty před náma. Zóně. Za náma dostal pade teď. No co dostanu, kámo. Ne, no my nemůžem fightit. Jo, my jsme tady docela v píči, no. Dobrý, tak já jsem dostal lukem. Dobrý, tak já jsem tady asi. A odkud? Ze zhora a ze zadu. Buste, ty nemáš shieldy. Potřebuji kamo shieldy, jaká to mám jenom miničko. A medkit, na? A, dobrý, no, tak. Bro! Oni, co? Zabavička, no, zabavička. Oni mají nejdy. Zabavička! Já jsem dead. Jsi ještě jednou nemůže... Já mám 5 životů, já dostanu jeden ten stink a jsem proč red. Dostáváme Timon? Můžete máš si nějak dost... Buste? No mám minička, pojďte nějak ke mně, kámo. Pojďte k nám, tady mám boxu. Pojď tady. To jsou minička. Nepotřebujeme, buste.
potřebujeme, ale... Jako já mám tři, no, jako to je všechno. Hadi. Tak hoď, hoď. Mě taky potřeba, hoď mi jedno. Dink, kreklej. My musíme do zóny, jakoby. No musíme, no, dám. Kamo, to jsou takové děti. Jmej zlevám, jo, oni jsou kud nahoře. No, já jdu tady, pojďte se mnou dolů, pojďte se mnou dolů. Oh my god. Já už šel, jasně. Počká, bude na nás skákat. Jsem tady, Fenixe. Klní ho vyběhně. Krek, 30 je bílý. Už dejte naše. No, sprayu. Děcko, kámo. Nice. Odkud? Oh my god, nice. Ne. Musíš mě vezít, vezni je. Já mám jedno. To můžeš možná. Resuj, resuj. Já resuj. Mašallah. Prs. Nice. Já potřebuji všechno, já nemám nic, kamo. Já nemám ani hápka, ani shieldy. Potřebuji nějaké vajc, kamo. Mám vajc nebo shieldy? Ne. Jo, tady jako nic, jo. To je jediný, to byl jediný uploper, a ten jsem popnul. Kasi, ty nemáš žádné vajc? Dorodík za sama. Já jdu nahoru asi. Tak nejdu. Tam kem. Já bych boxoval ty cejpky. Prostě no. Pojďte boxovat na sebe, čelem. Jako to je jedno trio, nebo kolik je? Tak jsem zapálil, možná jsem to udělal chaos. Oh, krekli! Já myslím. Kreklej druhej! Dobrá, ty píčo, skoro hard bullet, oh my god. Další kreklej. Boxlej. Dead. Oh my god. Tady mě, já mu beru se ho. Dodej mi ho, Feňu, prosím. Sto krek. Kamu, já už to nedal, ne, má jedno, prosím. Dead. Dobrý, jde, all. Já musím jít, musíš mi stavět někam dolů. Kamo, mě tak počkej, pojď. Jdu, stav mi nějak dolů. Tam byly hrozně shieldy, já jsem nevzal nic do píči. Tak čiči, no. Fucking. Já zkusím zvedat. Zkusím můžeš, no. Já mám jenom 300 matro a vole, nemám žádný shieldy. Já mám shieldy, ale... Na, drpuju všechny moje miníčka. Ona. Pojď, já nepřijde. Okej. Okay. Nevím, kolik jich je ani. Jsme v zóně? Ne, nejsme, kámo. Pojďte, udělal jsem tady boxe. Mám jenom 600 matra už. To kamo nějaké whites, kámo. A kde jsou? Jsou vůbec nad náma? Nad náma. Kámo, to je asi jeden týpek. Pojď jenom jak pušť, no. Je to jeden týpek, ne? To je dosáhl jeden. Sedesát. Ty pičo, jako nemám matro, nemám shieldy. Popu posadíš shield. Baví, to je nějaký kokl, to mi píše. Jako my jsme... Jsme hard v piči. Kamo, jako nikoho nestřílej nejlíp. Já mám 500 matra a 0 shieldu. Okej. Já mám 800 matra. A 0 shieldu taky, no. Oni střílej tady ty týpky. Ne, po nikom nestřílej, to musíme zrotovat, kamo. No, oni budou o nás vědět, že jo. Měli jít přímo za tím stromem, tady jsou přímo před náma kokoti. A je nestřílem. Já nikoho nestřílej, no. Já se snažím dofarmit matra, vole. To nějaký minio tady najít do píče aspoň. Tam bychom mohli pohodit tejka. Tam je solo vlevo. Našel jsem aspoň metky. Ok, mám nejhorší bomb, 30. Big u mě. No, já ho beru, já si ho dávám. No. Tady, hej, jak se takhle to no, nedávej možná, nevím. Možná šetře, jako nemáme žádný shieldy. Ok, dobrý, já jsem nafarmil dřeva. Ty se odchytí pře mnou, ty můžem pustit. Jako ty kundy na ty spirále, vole, se docela mají, no. Dobrý, já jsem dofarmil matra, mám 1000 matra. Já taky, no. Já tady, mám, to je, vole, tady to je god na matro, legit. Jistá? Jo.
Dobre. Keď zadať ich za to osoba. Jako hrajem, no. Ja bych šel rovnou, pojď tam. Nahoře, dead. Dead side rotate, sloď. Kamo, pojďte, to je free hold jako kot, jenom pojďte. Prosím, ať mi ho dodělaj. Plavou, 35. A vzal bych high, kamo, teďka. Pojďte high, možná. On je uměr. Zjistit ten strom, kamo, pojebanej. To. U mě oba dva má jedno, můžete jít ke mně? Nejme, vydrž. Halo, pojď, holdi. Tady je milion týků, ten nechce ležet. Dead? Já vím, ale on jsem okrakl dva. Dead, right, dead. 35, laser, jako koko, fight. Ze zóny dostávám. Tady. Dávaj, stavý. Konektnul to. Okay. Ježiš. Já jsem nikoho nezabil. Dead. 35 white, dead. Máme high. Vlastně myslím u mě. U Fenixa je last. Jo, ta last. Crack. Má málo. Ty kundo, mě zablokuje prostě. BOOM! Let's go! Get the fuck out! Let's go, skoro 5k bodu. 26 a sem okolik.